Ale už tam sanitky nejsou, ani jedna. To jo, no, ale už to tam normálně pouštěj. To je úžasná věc. Já vám moc děkuji, že jste sešli a jsme tady všichni. Tak já k tomu dodám, že nejde jenom o tom, kolik lidí, ale jakých lidí, protože všichni máte to správné srdce na pravém místě. A to je ono. Proto jsme tady. Naprostý souhlas, special price, další v pořadí je Ford Country Sedan z roku 1957 a registrační číslo 49. Special price Ford Country Sedan. Máme ho tady, chlapa. Samozřejmě, ne, tak to byl zástupce aspoň, pravděpodobně. Ale to jsou Rakušáci, totiž takhle to bude kámoš z Česka. To jsou Rakušáci a nám poslední napustit panu dceři, tak to mám přežít. To vůbec není problém, samozřejmě. Gratulujem, velká gratulace. Předej to určitě i s našimi slovy, že to přijde. Díky moc. Další cena, zřejmě pokud se nemýlím, tak to vypadá na nejstarší vůz, který tady vůbec je. Tak je to skutečně nejstarší zřejmě vůz, který jsme tady mohli vidět. A je to Ford T z roku 1922. Startovní číslo 1826. To jsme tady dneska ráno rozebírali nebo dopoledne. Nádherný. No tak bezvadný, tak jsme si to ujasnili. Je to on? Velká gratulace, přátelé, nebyli jsme si jistí, nebo on si nebyl jistý, a teď už to víme. Krásný let, tady to má skoro 100 let, člověče. Je. To už má přes 100 let, čas letí. Dámy a pánové, další special price. Pásový International T20 z roku 1931, což je ten pásák červený, už já ho vidím, pojď sem, mějte uličku pozor, tam přichází mezi váma velký potles. Dneska jsme ho tady měli. Kde?
Jo, ale jestli to spraví,